Mitsubishi Lancer v provedení Evo 9, tentokrát Ondra Šumek a Jindřich Horáček. Ale já bych měl i v autech, to je docela zvětší. Máme odstartováno a před námi čas na to, abychom přivítali dalšímu z Mitsubishi Lancer Evo 9.
tak, protože tahleta posádka Orion Racing týmu dokázala dojet na neuvěřitelným šestým místě absolutně. A my říkáme neuvěřitelným a říkáme to proto, že oni dokázali s tímhle produkčním vozem, ryze produkčním vozem 3D3, pobít spoustu těch R5-ek a spoustu těch rychlejších aut, takže kluci, paráda, to se vám opravdu povedlo tentokrát. Tak super. Kdyby vám to řekl dneska někdo ráno, věřili byste tomu? Určitě ne. A jaká byla šance stáhnout ještě těch 17 řin? Kolik těch rychlostních zkoušek byste ještě potřebovali, abyste toho Ašína prostě udolali? Asi by nás spíš natáhl víc. Kluci, vy jste hrozně stručný, možná, že by nám mohl spolujezdec říct něco víc, jaký to letošní Pačeho byl, protože jak už tady nakouskal, tak pro vás je to opravdu asi výsledek, který jste, řeknu, nečekali a který je pro vás velice, velice příjemným překvapením. Tratě jsou krásný, náročný na diktování i na jízdu a je to super. No a hlavně budeme dál, protože...